Pokud je nějaký program pouze v aplikaci a chtěli byste ho ovládat nebo spouštět, navolit přímo na spotřebiči, tak je možno jeden z těch programů uložit mezi oblíbené. Stačí v aplikaci vybrat ten program, který chci, to znamená v ovládání skočím na ten program, který chci nastavit, třeba ta vlna krátký, a dole dám srdíčko, kde si můžu uložit pod názvem, jaký chci. Zároveň tady pod rozkliknutí podrobností možnosti nastavení je možnost zvolte tlačítko oblíbené. Náš spotřebič se teď nemůže připojit na server, tak to nejde uložit, ale pokud je vše, jak má být, tak kliknutím tady na ten posouvadlo se to uloží do oblíbených na spotřebiči. Na spotřebiči je potom možno spustit tenhle jeden program stisknutím tlačítka Favorit. Na sušičce potom stačí tedy zmáčknout tlačítko Favorit a spustí se ten program, který jsme nastavili v aplikaci jako oblíbený. Stačí dát nádržku nahoru a nálepka, která byla součástí balení, má přímo tvar, který sedne tady do toho prostoru, kudy se to nalévá, tady ten první otvor s tím modrým hrávečkem. Nálepka tam do toho krásně takhle putne, to odpovídá.